Ahoj, já jsem David z kanálu EURunner. Na tentokrát vyrážím na 2 dny. Chci přespat někde venku a chci otestovat, jaký to je běžet takhle 2denní běh prostě v kuse v zimě. Ještě jsem to nikdy neskusil. Takže toto je moje premiéra. No a dneska mě čeká nějakých 30 km. Zítra taky 30. No a uvidím, jak to zvládnu. Takže pojďme na to. Teď do kopce jsem musel vytáhnout hůlky, protože na zádech mám přeci jenom 9,5 kg, což je o 2 kg víc než v létě. A to tam vlastně nemám skoro žádný jídlo a nějaký necelý litr pití. Takže je to těžší a do těch kopců radši s hůlkama. Ale jinak mě nic netrápí, mám 5 km za sebou, zatím všechno v naprosté pohodě. Jsem trošku spocený, ale to jsem čekal. Tak jdeme dál. Teďka se mi během pauzy stalo přesně to, čeho se nebojím nejvíc. Vždycky, jak se zastavím, tak se do mě pustí strašlivá zima. Dokud běžím, tak jsem rozehřátej, všechno funguje, ale když se zastavím, stačí 5 minut a prostě začnu se klepat. No, teď se to snažím rozehřát, už běžím asi 10 minut a furt je mi zima, ale už to přechází, je to v pohodě. Až půjdu do spacáku večer, tak musím být opravdu rychlej. Rychle se přelít do suchýho a hned skočit do spacáku, jinak umrznu. Jak jsem se dostal tady nahoru do kopců, tak už jsou tady neprošlapané cesty, takže nejde běžet, protože se brodím po chodníky sněhem a navíc je to do kopce, takže to moc nedávám. Tak jsem tady, teď musím rychle. Tak jo, zvládl jsem se převlíknout, je mi teplo, takže za chvilku se zabalím do spacáku a jdu spát. A ráda vám řeknu, jak to dopadlo. Doufám, že dobře. Dobrou noc. Ještě se musím vrátit k té noci. Takže nejprve jsem nemohl usnout, protože mě hrozně studila prdel. Ale pak jsem si tam dal vestičku a už to bylo lepší. Pak jsem se zbudil asi ve 3 ráno, chtělo se mi čůrat a fakt jsem musel. Jsem vylezl ven, byl jsem vymrzlý, klepal jsem se, skoro to nešlo. No, pak když se mi chtělo znovu okolo 6 nebo před 6, tak jsem říkal, to ne, to už vydržím do světla. A vydržel. Myslím si, že jsem naspal takových 6-7 hodin a nebylo to tak hrozný. Takže příště už se nemusím bát. Dneska je úplně skvěle. To je přesně ten důvod, proč chodím běhat. Takovýhle počasí, nádherná příroda. Prostě to stojí za to. Je těsně popolední, blížím se do Horních Louček, tak si říkám, že si zasloužím pivo a možná i polívku. Doufám, že bude v Dolních Loučkách otevřená hospoda. Tak nakonec to pivo nebylo jedno, ale 2. To se to teďka krásně poběží domů. Zbývá 7 kilometrů, ale většinou je to po rovince, takže to doběhnu hodně rychle. Do hodiny jsem doma. Domů už to mancovi kamenem dohodil, takže co jsem se naučil?
No, asi nejdůležitější, zjistil jsem si, že to jde. Takže příště zkusím něco dalšího, třeba 3denní, běž 4denní a uvidíme, nakolik to zvládnu. Takže nezapomeňte sledovat můj kanál, abyste o nic dalšího nepřišli. No a jestli se vám video líbilo, tak mi nezapomeňte dát lajka, vám to neublíží a mě to pomůže. Mějte se pěkně a příště na viděnou, ahoj.